Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 4, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Otočená červená, co? Nápověda. Taky přečteme. Před návštěvou kulturního představení vždy vypneme mobilní telefon. No to si pamatujte, protože když to někdo neudělá a někdo mu zavolá a je, zazvoní mu to v divadle, tak je z toho velký trapas. Takže to je správná nápověda a použijeme ji ve slovní úloze. Na divadelním představení bylo 49 návštěvníků. Tři návštěvníci si před zahájením nevypnuli mobilní telefony. Ostatní ano. Kolik návštěvníků se zachovalo správně? Jdeme si to vypsat celkem, tak to si myslím, že je tohle, 49 návštěvníků, 49 a máme to znázorně, jdeme na to 4 desítky, 9 jednotek. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá desítka. To už známe, a 9 jednotek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tři návštěvníci si před zahájením nevypnuli. Tak to je tohle. Nevypnuli. 3. Takže tenhle si ho nevypnul, tenhle si ho nevypnul, a tenhle si ho nevypnul. Tak a má ostatní ano, kolik návštěvníků se zachovalo správně. Vypočítáme 49 minus ti 3 rovná se 46. Tak. Kolik návštěvníků se zachovalo správně. 46 návštěvníků se zachovalo správně, ale raději vždy píši, co dobrého udělali. Takže 46 návštěvníků. 46 návštěvníků, tady se podívám na to slovo. Navštěd, to je s náčkem štěv ní ně měká souhláska n i n měké i ní. Ků, tam už jsem se málem přeřek. Ků si s někým i vypnulo, jak se píše vypnulo, tady je nevypnuli, ale je tady tvrdé i, ono to je předponavy ve výjmenovaných slovech po v. Si vypnulo, vypnulo lo, co? Mobilní telefony. Kde pak to mám napsané? Tady. Mobilní telefony. Mo, bil, ní. Tady není ve vyjmenovaných slovech, tady je to měkká souhláska. Telefony. T, Te le, fo, ni. Tvrdá souhláska, tvrdé i, na tvrdé i. Tečka na konci, skoro se mě to tam nevešlo. No, tak, vypočítáno, asi dobře. No a vy, prosím vás, až půjdete se školou, do divadla, do kina, s rodiči, tam tež, prosím vás, i vy máte tele mobilní telefony, nezapomínejte si je vypínat, je to potom hodně velký trapas, když to začne zvonit.